hodíš míč a já ho chytím, jo? Tome, chytej! Pro páníčka, Tomík je malý na to, aby ho chytil. To nevadí, Tome. Nechtěli byste se jít s Tomíkem brouzdat do moře? Ano, rádi, tati. Tak si navlečte křidélka. Tak a jdeme. Teď vypadáš náramně elegantně, Tome. Teď já. Prima. Teď si můžete jít hrát do vody. Hurá! Není ta voda studená? Je nádherně teplá. No tak dost. Ty jsi to začal, tatínku. Možná už to cákání stačilo. Tati, mně se tady tak líbí. Obě děti mají pláž moc rády, stejně jako ostatní. Pepi, Tomíku, nechtěli byste si hrát s kyblíčkem na písku? Ano, prosím, mami. Tati, můžeme tě zahrabat do písku? No. Prosím, tati. No, tak dobře. Jdeme na to. Pepa s Tomem zahrabávají tatínka do písku. To stačí. Teď potřebuji kladivo a ten hřebík. Ustupte stranou a sledujte mistra při práci. Tatínek se chystá zatlouct do zdi hřebík. Nerozbij zeď, tatínku. Neříkej hlouposti, Pepi. Je to hračka. To se nemělo stát. Tatínek udělal ve stěně velikou díru. Tati, ty jsi tu zeď celou rozbil. Je to jen malá prasklinka. Obrázek ji zakryje. Tak. Já tu prasklinku pořád vidím, tati. Ano, tak ten hřebík vyndám a prasklinku zaplním. Neudělej nepořádek, tati. Haha, nemluv hlouposti, Pepi. Už ho táhnu a... Tati, teď si tu zeď doopravdy rozbil. Myslíš, že si toho maminka všimne? Ano, myslím, že nejspíš ano. Rychle, Tome. Co to ty děti vyvádějí? Tati, my tě vidíme. Tatínek musí zeď spravit dřív, než se maminka vrátí domů. Cihlu, prosím. Nejprve tatínek zaplní díru cihlami. Tak. Teď musí tatínek přes cihly nahodit omítku. Je to hračka. A nakonec tatínek stěnu vymaluje. Pepa se houpá na houpačce. Mami, houpej mě, prosím. Jsi připravena? Ano, a rozhoupej vysoko. Víš, mami. Tom chce taky na houpačku. Teď je řada na tobě. Drž se pevně. Já ho zhoupnu. Ale houpej opatrně, Pepi. Ano, mami. Drž se pevně, Tome. Uí. Jeminkote, Pepa zhoupla Toma vysoko a on nemá výšky rád. Pepi, přece víš, že se Tomík bojí výšek. Omlouvám se, Tomáš. Pojďme si radši hrát na prolézačku. Ahoj, Zuzko. Ahoj, Dani. Ahoj, Pepi. Ahoj.
Pepi v té pneumatice uvízla. To není k smíchu. No, ale vypadá to trochu směšně. Musíme tě vytáhnout. Všichni museli přiložit ruku k dílu. Hurá! Moc vám všem děkuju. Maminka s dětmi připravuje v kuchyni oběd. Tatínek stále dělá kliky. Táta si vede moc dobře. Ano, jen doufám, že to nepřežene. Půjdu to zjistit. 14, 15, 16, 17. Tati, ty podvádíš. Máš přece dělat kliky. V televizi šlo něco zajímavého. Ty ale zlobíš. Třeba by měl tatínek větší úspěch s mým rotopedem. Aha, to vypadá zábavně. Budu moct jet na kole a přitom sledovat televizi. To vůbec nejde. Ten rotoped je moc hlučný. Neslyším televizi. Ale nějak se do kondice dostat musíš. Už vím. Můžu ti půjčit svoje kolo. Ano, a budeš přitom na čerstvém vzduchu. Tatínek se chystá jet na Pepině kole. Tati, tohle jsou šlapky. Tohle jsou brzdy. A tohle je zvonek. Ano, ano, děkuji ti, Pepi. Já vím, ahoj. Je to hračka. Dostat se do kondice není vůbec snadné. A teď se dostanu do kondice bez šlapání, panečku. Tatínek jede velmi rychle. Možná bych měl zpomalit. Ty brzdy pořádně nebrzdí. Pomoc, o pomoc. Tatínek je už pryč pěkně dlouho. Mami, kde ten táta může být? Neboj se, Pepi. Tatínek se určitě dobře baví. Co je to za rámus? Pomoc! Co se to tam děje? Co je to tu za hluk? Podívejte se na tu spoušť na podlaze. Někdo tady zakopne a něco si udělá. Někdo už zakopl a něco si udělal. Je mináčku, chudáku tatínku. Tak do toho, děti. Honem to tady pěkně ukličte. Ale mami, my si tu hrajeme s panenkou a s dinosaurem. Až to uklidíte, můžete si hrát dál. Ale to je všechno Tomův nepořádek. Nepovídej opravdu, tak to musí být jedny z Tomových šatů. Ne. Asi je ten nepořádek také trochu můj. Dobře, já pomůžu uklízet Tomovi a maminka pomůže Pepě. A dáme si závody. Holky proti klukům. Dobrý nápad. Uvidíme, kdo to uklidí dřív. Připravit, pozor, teď. Ha, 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 vyhráváme. Ne, nevyhráváte. Tak, co je tohle? Terýsku, hledala jsem tě. Rychle, Pepi, dej tady ho do košíku s hračkami. Tak, a teď tyhle knížky. Nádhera. Kačenka maluje loutce oči. A teď já. Jasně. Jmenuji se Pepa. Tome, jakou loutku bys chtěl udělat? Dinosaura. Dinosaura? Tomáš jako vždycky říká na všechno dinosaurus. Dobře, tak uděláme dinosaura. Katka dělá Tomovi loutku dinosaura. Musí mít špičaté zuby. Tak, strašidelný dinosaurus. Poběžte, je oběd. Už jdeme. A po obědě si zahrajeme loutkové divadlo. Hurá! Teta udělala k obědu špagety. Ty špagety jsou vynikající. Vždycky jsou nejlepší.
Vy to můžete posoudit, jste bratři. Ve všem jste stejní. Jak to myslíš? Jsme každý úplně jiný. Pepa, Tom a já budeme pořádat loutkové divadlo. Skvěle, pak nás zavolejte. Tak zatím. Loutkové divadlo, no to zní zábavně. Mohu prosím dostat ještě trochu špaget? Já bych si také přidal. Loutkové divadlo už co nevidět začne. Ahoj, jmenuji se Katka. A já jsem Pepa. A dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. No teda, to je moc dobré. Bravo. Já jsem strýček. Ahoj, strýčku. Ahoj, Pepi. Vypadá jako ty. Udělali mi trochu velké bříško. Trošku to brouzdaliště oživíme. Tatínek nafukuje brouzdaliště. Je to hračka. Pepa drží hadici a maminka pouští vodu. Co je? Kde je ta voda? Pepa s Tomem mají brouzdaliště rádi. Zmrzlina, zmrzlina. Slečna zaječice je zmrzlinářka. Slečna zaječice prodává v horkých dnech zmrzlinu. Mami, tati, můžeme si dát s Tomíkem zmrzlinu? No jistě, když je dnes takové hrozné horko. Hurá! Mohl bych také jednu dostat? Zmrzlinu mají rádi všichni. Zdravím, maminko, Pepi, Tome. Zdravím vás. Jakou zmrzlinu si přejete? Mohla bych si dát kornout, prosím? Samozřejmě, Pepi. Děkuji vám. Pro mě a pro tatínka to samé, prosím. A co si bude přát tady mladý pán? Dinosaura. Dinosaura? Ty jsi moula. On totiž říká dinosaurus úplně na všechno. No, úplně náhodou tady mám zrovna jednoho nanuka ve tvaru dinosaura. Dinosaurusko. Tome, měl bys to rychle sníst, než to roztaje. Dinosaurus. Tomovi se jeho dinosauří nanuk tolik líbí, že ho nechce sníst. Děkujeme vám. Užívejte sluníčka. Tohle jsou královniny šaty. Jsou také nádherné. Podívej, Pepi, tohle je královnina Zlatá koruna. Jú, to jsou samé krásné věci. Mami, a kde je královnina televize? Tehdy ještě televize nebyla. Co? Nebyla televize? Ale počítače měli, ne? Ne, neměli ani počítače. Pro pána, a co dělali celý den? Mami, kdybych byla královnou, jedla bych tolik dortíků, kolik bych jen chtěla. Pepa si hned představuje, že je královnou. Vynikající. Je libo ještě něco dalšího, královno? Ano, nějaké koláče, prosím. Zajisté. Tak pojď. Už jdu, tati. Tati, já jsem královna Pepi. Když se mnou mluvíš, musíš se poklonit. Hluboce se omlouvám, vaše královské veličenstvo. A co vy děláte? Jsem váš tatínek. To musí být zajímavé. Ano, je to velice zajímavé. A co je tohle za místnost? Tohle to je místnost s dinosaurem. S dinosaurem? Tome, tohle je místnost s dinosaurem. Dinosaurus. Kde je ten dinosaurus? Je někde tady. Nevidím ho. Musí být hrozně malinkatý. Popravdě, Pepi je hrozně velikánský. Tohle jsou kosti skutečného dinosaura. Dinosaurus.
Vidíme spolek. Ahoj, Pepi. Ahoj. Ahoj, Zuzko. Jsem princezna Pepa. Musíš se poklonit, když se mnou mluvíš. Zdravím, vaše veličenstvo. Já jsem sestřička Zuzanka. Otevři pěkně pusu a řekni. Nej. Já jsem klaun. Udělej něco legračně. Rebeko, proč jsi převlečená za mrkev? Mám mrkev ráda. Dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. Pepa se prohlíží v zrcadle. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Přece ty, Pepi. Ahoj, Pepi. Ahoj, já jsem pohádková princezna. Já jsem čarodějnice. Mám kouzelný proutek. Já mám taky kouzelný proutek. Můžu tě proměnit v žábu? A já tě taky proměním v žábu. Dinosaurus. Tomáš se lekl svého vlastního odrazu v zrcadle. Ty jsi hlupáček, podívej, to je jen tvůj odraz. Děti, nadešel čas rozhodnout, kdo z vás má nejhezčí masku. Potřebujeme rozhodčího. Já! No, protože je Pepa hostitelka, měla by rozhodnout ona. Jsem rozhodčí. Tati, a co mám rozhodnout? Rozhodčí rozhodne, kdo má nejhezčí masku. Už chápu. Pepa se toho ráda ujala. Zuzko, mohla bych si prohlédnout tvoji masku? Jsem sestřička Zuzanka a pomáhám lidem. Výborně, sestřičko Zuzu. A teď Dany. Já jsem pirát. Hra mi blesky. Dědečku! Dědečku! Ahoj, Pepi a Tome. Podívejte, co jsem pro vás udělal. Dům na stromě. Dům na stromě, pro nás dva. A tyhle záclonky jsou do vašeho domečku. Hurá! Dětem se domeček na stromě moc líbil. Děkujeme ti, babičko. Děkujeme ti, dědečku. Kdo chce jít dovnitř první? Já. Tak tedy běž. Než vlezu do domečku, musím si nejdřív zout ty holínky. Už jsem v našem domečku. Tome, nechceš se jít také podívat dovnitř? Ano, kdo je to? Malé prasátko Tom vás chce navštívit. Může vstoupit? Pokud si zuje své zablácené holínky. Tome, zuj si holínky a můžeš jít Pepu navštívit. Kdo je to? Tomík. Ano, kdo je to? Tady maminka. Vejde se vám tam ještě návštěva? Musíš pronést tajná slova. Pak můžeš dál do domečku. Aha, a jaká jsou ta tajná slova? Musím ti je pošeptat. Ta tajná slova jsou tatínkovo velké bříško. Už rozumím. Řekni ta tajná slova. Tatínkovo velké bříško. Správně, tatínkovo velké bříško. To jsou dost hloupá tajná slova. Jednou kdysi dávno v jednom zámku žila malá princezna a říkalo se jí ospalá princezna. Tati, a proč se jí tak říkalo? To se dozvíme později. Byla ta princeznička hezká? Ano, moc hezká. Velmi ráda se pořád zhlížela v zrcadle. Jsem převelice krásná. A kdo všechno ještě v tom zámku žil? Dál byl v zámku malý princ, maminka královna a tatínek král. Správně, ti všichni tam bydleli. A měl ten král veliké bříško? Samozřejmě, že ne, byl moc pěkný, jako já.
A dále, tam také žil velký drak. Dinosaurus. Dinosaurus, o ano, nebyl to drak, byl to dinosaurus. Veliký, hrozný, krvelačný dinosaurus. Pro pána, možná nebyl ten dinosaurus až tak strašlivý, tatínku? Promiň, Tome. Ne, tenhle dinosaurus byl velmi mírný. Živil se spoustou trávy. Tatínku. Promiň, to byl ten dinosaurus. Tati, a proč se té princezně říkalo ospalá princezna? Hned k tomu dojdu. Víte, sluníčko zašlo a pak vyšel měsíc a hvězdy. A všichni začali být velmi ospalí. To bude krásný táborový oheň. A teď ho zapálím. Tady máš zápalky. Hoho, nepotřebujeme zápalky. Tati, jak to chceš bez těch zápalek zapálit? Rozdělám oheň starým způsobem. Budu o sebe třít tyhle dva klacíky. Tatínek se snaží vykřesat jiskru, aby zapálil táborák. Kde máš ten oheň, tati? Už to bude. Hurá! Byla to hračka. A teď si můžeme sníst tu polévku. Aha, poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati? To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? O, to nevím. To je tatínkovo bříško. Kručení v mém bříšku je jeden z nejlepších zvuků přírody. Znamená to, že je čas se najíst. Rajskou polévku mám ráda. To já také. Oh, tohle je další z tatínkových zvuků přírody. Cože? Honem, děti, dostanu. Je čas jít spát. Všichni se tam nevejdeme. Ten stan je moc malý. To bude dobré. Běžte dovnitř. Posuň se dál, maminko. Tati, ty jsi moc veliký, nevejdeš se sem. Nevadí, stejně spím raději venku. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc všem. Maminka s dětmi spí ve stanu a tatínek spí venku pod hvězdami. A co hlávkový salát? Já ho mám ráda. Já ne. Tom hlávkový salát rád nemá. Pro pána, snad najdu něco, co má Tomáš rád. A co takhle okurka? Foj. Tom nemá rád okurky ani hlávkový salát a dokonce ani rajčata. Pověz mi, jakou zeleninu máš, Tome, rád? Čokoládový jort. Ty jsi ale trumpera. Čokoládový dort není zelenina. Třeba bude mít Tomáš rád zeleninu, až z ní babička připraví výborný salát. O, čerstvá rajčata, hlavkový salát a okurka. Nejprve je musíme umýt. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat, hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tom sice už svoji pizzu dojedl, ale nemá rád ani rajčata, ani hlávkový salát, ani okurku. Ale Tomášku, tobě ten salát nechutná? Ne. Tome, ochutnej alespoň kousek tohohle krásného rajčátka. Faj. Tome,
Tohle je okurka. Dědeček ji sám vypěstoval na zahrádce. Mami, ozvala se velká rána. To zahřmělo, Pepi. To znamená, že přijde bouřka a bude veliký liják. Rychle běžte dovnitř, než to začne. Hoho, neplašte se. Déšť je ještě hodně daleko. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Hoho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy, pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý. Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík a vypršelo do něj. Kde mi plíje? A teď malé poskočení. Petit jeté. Pěkně ladně a jemně. Petit jeté. Ladně a jemně. Petit jeté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé, bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Mami, mami, tančili jsme jako labutě. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak jsi to dělala. Naschledanou. Mami, můžu už vstát? Pan doktor řekl, že musíš zůstat chvíli v posteli, Pepi. Ale to je hrozná nuda. Ale řekl, že ti může přijít návštěva. Může přijít ovečka Zuzanka. Ovečka Zuzka je Pepina nejlepší kamarádka. Zavolám její mamince. Bé, zdravím vás. Mohla by Pepa mluvit se Zuzkou, prosím? Ahoj, Zuzo. Bé, ahoj, Pepi. Není mi moc dobře. Mám po obličeji červené skvrnky. Byl u tebe doktor? Ano, před chvílí odešel. Říkal, že to není moc dobré a že jsem moc statečná. Takže jsi skutečně nemocná? Ano, ano, skutečně. Musím zůstat v posteli. Pan doktor mi dal medicínu, která chutnala opravdu strašidelně. Přijdu tě navštívit. Bé, vezmu si uniformu zdravotní sestřičky.
ovečka Zuzanka přišla Pepi navštívit a oblékla se jako zdravotní sestřička. Pes Dany a zajíc Rebeka přišli také na návštěvu. Bé, ahoj, ahoj Pepi. Ahoj. Bé, jak se cítíš? Není mi moc dobře, Zuzko. Musím zůstat v posteli. Můžeme ti nějak pomoct? Mohli byste mi udělat džus, prosím? Dobře. Jak se zdá, Pepa si to docela užívá. Děkuji ti, Zuzanko. Už se cítíš lépe? Trošinku. Dany! Zeptej se maminky, jestli si můžu dát trochu zmrzliny. A Rebeko, mohla bys mi přinést ze zahrady pár květin? Pověš, Tome, pověš! Pepa s Tomášem dělají do sněhu stopy. Ty stopy ve sněhu se jim hrozně líbí. Je, Mináčku. To není k smíchu. Tomíku, pojďme se koulovat. Pepa udělala sněhovou kouli. Se sněhem je báječná zábava. Tome, poběž zpátky, ty prasátko. Dost. Hopla. Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. A teď musíme udělat ruce, oči a pusu. Najít. Tady je mapa pokladu. A ty si nasaď můj pirátský klobouk. Ahoj, kapitáne Tome. Ta mapa je trochu složitá. Tati, pomůžeš nám s ní? Samozřejmě, Pepi, já se v mapách vyznám. Tahle je ale opravdu složitá. Ale, tatínku, vždyť tu mapu držíš vzhůru nohama. Myslel jsem si to. Já už vím. Tenhle červený křížek ukazuje, kde je poklad. Ale kde jsou na zahradě tyhle dvě jabloně? To nevím. Chcete poradit? Ano, prosím. První vodítko najdete v láhvi. Ale kde je ta láhev? Já už ji vidím! Pepa našla první vodítko. Vzkaz v láhvi. Podívejte se všichni, tady je ta láhev. Výborně, Pepi. Podíváme se, co je tam napsáno. Je to vzkaz od piráta. Mami, mohla bys nám to přečíst? Ten pirát má ale hrozný rukopis. Ten pirátský rukopis je perfektní. Ne, já to nemůžu rozluštit. Ten pirát jasně napsal, jděte po šipkách. Jděte po šipkách? Tomík našel druhé vodítko, značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Je, podívej, Tome, klíč. Pepa našla další vodítko, klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Mám ráda naše auto. Haha, a naše auto nás má také rádo, vidí, že ano. Pro pána,
Ale co pak je? To auto nemá moc dobrý zvuk. Co se děje, tati? To já nevím. Zavezeme auto do opravny. Tam ho spraví. To je dobrý nápad, maminko. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. S Bohem. Naschledanou. Naschledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Když si dáš ten zoubek dnes večer pod polštář, tak přijde. A zoubek si vezme a na jeho místě zanechá zářivou minci. Až vyrostu, bude ze mě zoubečková víla. A co bys chtěl, aby bylo z tebe, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus. Rychle, Tome, je čas jít spát. Nechceme přece propást tu zoubečkovou vílu. Děti si předtím, než jdou do postele, vyčistí zuby. Pepi, co to provádíš? Čistím si svůj zoubek pro zoubečkovou vílu, aby byl krásně čistý. Pepa se nemůže dočkat, až půjde spát. Dala pod polštář svůj zoubek pro zoubečkovou vílu. Dobrou noc, Pepi a Tome. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Tome, já spát nebudu. Víš co, zůstaneme celou noc vzhůru a počkáme na vílu. Ta víla má nějaké zpoždění. Zoubečkové víle to někdy trvá dlouho, než přijde. Kde ta víla jenom je? Co je to za hluk? Není to snad ta víla? Tome, neslyšíš nic? Tome! Ten hluk to byl Tom. Je tak unavený, že tvrdě usnul. No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu. Tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím.
Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. Jedna, dvě, tři. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. Oh, to jsou překrásné šaty. Slečna Zaječice namalovala kamarády jako tygříky. A je to hotové, Zuzko? Teď vypadáš jako tygr. Děkuji, slečna Zaječice. Jú, ty máš ale hezký obličej, Zuzko. Jsi kočička? Ne, jsem tygr. Pepi, chtěla bys ses také nechat namalovat? Ano, prosím. Mohla bych být jako slon? Jejda, vůbec nevím, jak slona udělat, ale umím dělat tygry. Dobře, tak tygra, prosím. Tak a je to, Pepi, teď je z tebe tygřík. Já jsem tygřík. Tome, a co bys chtěl být ty? Dinosaurus. Dinosaurus? A co místo toho tygr? Ty já umím výborně. Já jsem tygr. Já také. Tygři ale nedělají hav-hav. Jak to můžeš vědět? Protože tygři jsou větší kočky. Miau. A já jsem kočka. Máňo, mohla bys nás tedy naučit, jak se chová tygr? Jasně. Tygři se velice pomalu plíží a pak skočí. Tygři rádi sami sebe olizují. A tím se míjí. Ale co je nejlepší, když jsou spokojení, předou. Ahoj, děti. Pro pána. Z vás ze všech jsou tygři. A já je učím, jak se chová správný tygr. A co budete dělat tygříci teď? Ty jsou já. Přesně tak. Musíme najít ten balónek s dinosaurem. Všem vám koupíme balónky. Hurá! Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Pepi, vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome! O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Hop, zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct?
A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je, mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. Děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Můj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jdi si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu.
Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepi. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora a na sestru. Občas ale tatínek své brýle ztratí. Pepi, Tome, neviděli jste tatínkovi brýle? Nemůže je nikde najít? Ne, mami. Děti opravdu nevědí, kde jsou tatínkovi brýle. Je, mináčku, tatínek bez nich nic nevidí a je proto moc mrzutý. Oh. Bez brýlí nemůže tatínek číst své noviny. Tohle je ale směšné. Nevidím vůbec nic. Někdo mi musel ty brýle někam dát. Nevzpomínáš si, tatínku, kam si je naposledy pokládal? Když je nemám nasazené, dávám si je vždycky do kapsy. Ale teď tam nejsou. Tati, můžeme ti pomoct ty brýle najít? Dobrý nápad, Pepi. Když je najdeš, tatínek přestane být tak mrzutý. Já nejsem mrzutý. Pepa s Tomem hledají tatínkovi brýle. Pepa se dívá pod noviny, ale brýle tatínka tam nejsou. Oh. Tom se dívá na televizi, ale tatínkovi brýle tam také nejsou. Oh. Půjdeme se podívat nahoru do vaší ložnice. A tak je šli děti hledat k rodičům do ložnice. Tome, buď opatrný, ať nic neschodíš. To není legrace. Pepa se dívá pod polštáře, ale tatínkovi brýle tam nejsou. Tohle malé semínko vyroste nejdřív do jablůňky. Rozumíte? Ano! A z té jablůňky vyroste takováhle velikánská jabloň. Vidíte? Jouvej! A uvnitř tohoto jablka jsou další semínka. Ze kterých vyrostou další jabloně. Velmi správně. Dědo, dědo, také chci zasadit semínko. Chtěla bys zasadit třeba semínko jahody? Ano, prosím. Z tohoto semínka vyroste nádherný jahodník. Nejprve udělej malou jamku. Teď tam semínko položím a zasypu hlínou. Pomohu ti ho zalít, Pepo. Ne, ne, zalij si ho sama. Správně. A teď budeme čekat, až vyroste. A tak děti čekají, až semínko vyroste. Nic se neděje, dědečku. Musíš být trpělivá, Pepi. To bude trvat pěkně dlouho, než vyroste. Pepi, Tome, je čas jít domů. Jenže my čekáme, až vyroste můj jahodník. Chtěla jsem si ty jahody dát ke svačině. Neměj strach, Pepi. Až přijdeš příště, bude už z tvého semínka rostlina. A budeme mít jahůdky. Ano. Poběž, Pepi. Zbohem, dědečku. Zbohem, jahody. To klidně můžeme, ale musíme být velmi opatrní, abychom do ní nenarazili. Tatínek by byl moc smutný, kdyby se ta dýně rozbila. Neměj strach, Pepi. Jdeme na to. A tak si děti dali závod k dýni tatínka. Pozor na moje dýni. Pepo, dávej pozor, tatínkova dýně. Promiň, tati. Podívejte se na Toma. Jede hrozně pomalu. Tom, po
pořád ještě jezdí na dětském kole. To tvoje je také dětské, Pepi. Pořád máš ještě postranní kolečka. Já už umím jezdit bez postranních koleček. Já taky. Já taky. Jedeme zpátky na kopec. Jedeš taky, Pepi? Ne, raději zůstanu tady. Tak zatím ahoj. Ahoj. Pepa nechtěla na svém kole postranní kolečka. Tati, já už ta postranní kolečka nechci. Ty už umíš jezdit bez nich? Ale ano. Dobře, Pepi, tak je tedy sundáme. Tatínek tedy sundal z Pepina kola postranní kolečka. Jseš si jistá, že umíš jezdit bez nich? Ano! Ještě si to neskoušela. Dokážu, to uvidíte, dokážu! To vůbec není k smíchu! Jezdit bez postranních koleček není snadné. Nechtěla bys trochu pomoct? Ano, prosím, tati! Tak dobře. Jeden. Připravit? Teď! Nepouštěj mě, tati! Neboj se, držím tě. Tom by rád věděl, co v té krabičce asi je. Jestli chceš, můžeš to zkusit uhodnout. Dinosaurus. Tomáš si myslí, že je tam dinosaurus. Ale ne, ty pořád na všechno říkáš jenom dinosaurus. Takový dinosaurus je moc velký, než aby se sem vešel. Tom neuhodl, jaké tajemství v té krabičce je. Pepi se rozběhla za tatínkem. Tati, tohle je moje tajemná krabička. Udělala mi ji maminka. Ta je ale moc hezká, Pepi. Co je uvnitř? To je tajemství. Tomík se to snažil uhodnout, ale nepodařilo se mu to. Mohu to taky zkusit? Jistě. Nejsou uvnitř moje brýle. Jo, máš pravdu. No teda, tati, musíš hádat pořádně. Dobře. Nedala si tam maminčiny boty? Ne. A víc pokusů už bohužel nemáš. Pepa má ráda tajemství. Mami, nikdo neví, co v té krabičce mám. O, co to Tomáš má? Udělala jsem stejnou krabičku i Tomovi. Má tam také tajné věci. A jenom on ví, co je uvnitř. Pepa byla zvědavá, co je uvnitř té Tomášovy krabičky. Určitě tam máš svoji oblíbenou hračku, dinosaura. Ne. Pepa se mýlí, dinosaurus v krabičce není. Je to moc složité. To nikdy neuhádnu. Pepě už se tajemství tolik nelíbí jako dřív. Možná, kdyby Tomovi ukázala něco ze své krabičky, ukázal by ti také něco. Tak jo. Ale musíme to udělat ve stejný okamžik. To je dobrý nápad. Všichni se přišli na tu školní hru podívat. Dámy a pánové, vítejte na naší hře, která se jmenuje Červená karkulka. Nejprve se vám představí naši herci. Ne. Miau. Ne. Pozor, prosím. Pro bezpečí našich herců žádné fotografie. A nyní naše hra začíná. Babička je doma. Kdo pak to za ní asi jde na návštěvu? Já jsem veliký zlý vlk. Výborně, Dani. Pro páníčka, Dani zapomněl, co má říct. Babičko, musím tě strčit do skříně. Šup s tebou do skříně. Veliký zlý vlk nyní předstírá, že je babička. Já jsem červená karkulka. Jdu navštívit svoji babičku. Bravo, Pepi. Tati, tady přece nesmíš fotografovat. Ale promiň, Pepi, pokračuj. Jdu navštívit babičku. Ty ale nevypadáš jako moje babička. Ty máš ale veliké oči. Ty máš ale veliké zuby. O, ty nejsi moje babička. Ty jsi veliký zlý vlk. Pomoc!
Ještě! Dobře. Ahoj, jsem prasátko Pepa. Měli bychom nafilmovat zase někoho jiného. Já vím co. Tatínek odejde a my natočíme film a pak mu ho ukážeme. Tady. Zatímco tatínek čeká v kuchyni, maminka, Pepa a Tom natáčejí film. A nenakukuj, tatínku. Já vás teď natočím, děti. Tomáši, chceš jít před kameru jako první? Už jste hotovi? Můžu se jít na ten film podívat? Hotovo! Už můžeš dovnitř. Tomáš hraje v prvním filmu a Pepa ve druhém. Pojďme se nejdřív podívat na Toma. Dinosaurus! Tomík dělá, že je dinosaurus. Ten dinosaurus ale nahání hrůzu. Pro páníčka, Tomáš se bojí. Přece se nebudeš bát. V té televizi není skutečný dinosaurus. To jsi přece ty. Dinosaurus. A teď se podíváme na Pepin film. Koho to představuješ? Já jsem váš tatínek. Aha, už chápu. Mám hrozně veliké bříško. Protože jsem snědl hodně moc koláčku. Moje bříško není ohromně veliké. Sláva! Přišli kamarádi, kočka Máňa, ovečka Zuzka, pejsek Dany, zajíc Rebeka a poník Péťa. Všechny vás vítám! Hodně štěstí, děti! Ne. Pojďte dál, děti, oslava začíná. Tatínek se chystá předvést svá kouzla. Pepi, nezapomeň, že máš říct, dámy a pánové, představuji vám oslnivého maestra. Dobře, tati. Dámy a pánové, tohle je kouzelný táta. Mé první kouzlo, abrakadabra. K dalšímu kouzlu potřebuji dobrovolníka z řad diváků. Já. Potřebuji jen jednoho. Mladá dámo, zdvihla jste ruku jako první. Můžete říct si divákům své jméno? Ovečka Zuzanka. Dobře, Zuzo. Máme tady tři míčky. Červený, modrý a žlutý. Dobře. Až budu otočený zády, musíš si jeden tajně vybrat. Dobře. Už jsi vybrala? Ano. Abrakadabra, vybrala jsi žlutý. Ne. Abrakadabra, modrý. Ne. Abrakadabra, červený. Ano, červený. Hurá! To je ale hloupé kouzlo. Vyjmenoval jsi všechny barvy. Pš, Pepi, neříkej to nikomu. Už je vidím. Tady máš rajčata, mami. Jsi šikovná, Pepi. Jedna, dva, tři, čtyři. Tak a teď jedej do vozíku. Já jsem našla rajčata, heč. Výborně, Pepi. Rajčata. Takže jednu věc máme. Co je tam dál? Špagety. Špagety. Správně, Tome, ale říká se špagety. Špagety. Špagety jsou Pepino a Tomovo oblíbené jídlo. Kde asi ty špagety budou? Já je vidím! Tamhle špagety! Podívej, mami! Tady jsou špagety! Výborně, Pepi. A teď je hezky ulož do vozíku. Ano, mami. Špagety. Tome, říká se špagety. Špagety. Co je na seznamu dál, Pepi? Bramburky. Bramburky tam určitě nejsou. Doma jich máme spoustu, Pepi.
Zkus to ještě jednou. Nemůžu si na nic vzpomenout. Ty si to pamatuješ, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus? Tomášku, v supermarketu žádné dinosaury nemají. Ne, Tome. Další věc na seznamu je cibule. Cibule! Teď už jsem si vzpomněla. Tady je. Ano, správně. Jedna, dvě, tři, čtyři. Cibule! Velmi dobře. Už budeme mít skoro všechno, co jsme chtěli. Na seznamu je poslední věc. Dědo, mně se líbilo, když jsme jeli rychle. Neboj se, Pepi, rychle pojedeme později. Hele, tamhle je další loď. Je to loď psa Buráce. Vzal pejska Dannyho také na řeku. Ahoj, kapitáne Buráci. Ahoj, kapitáne dědečku. Ahoj, Danny. Ahoj, Pepi. Pes Burác je dědečkův nejlepší kamarád. Jsem překvapený, že ta tvoje kocápka pořád jede, Buráci. Určitě je skoro tak stará jako ty. Tahle stará kocápka je rychlejší než ta tvoje rezavá bárka, dědečku. Tak dobře, ty stará mořská kryso, dáme si závody. Připrav se na prohru, ty vodní maškaro. Vy dva se chováte jako malé děti. Burác mě nazval vodní maškarou. Ty jsi mu ale předtím řekl mořská kryso, dědo. Ty by ses měl omluvit. Jen když se on omluví jako první. Poslyš, omluv se dědečkovi jako první. Je to tvoj nejlepší kamarád. Ne, je to vodní maškara a moje loď je rychlejší než jeho. Tak dobře, ty mořská kryso. Dáme si závody k nejbližšímu mostu. Až napočítáme do tří. Jedna, dvě... Jeden! Vyrazil jsi dřív! Dohoď mě, jestli to dokážeš, ty vodní maškaro! Ty mořská krysa! Tohle je tvoje největší rychlost! Mě nedohoníš! Vyhrál jsem! Je mináčku. Dědečkově lodi došel benzín. Tatínek. Dobrou noc. Tome, co to provádíš? Máš mi pomáhat se svačinou? Pomoc! Pomoc! Tati, v mém pokojíčku je pavouk. Hoho, toho se neboj, Pepi. Prosím, tati, dej ho pryč. Není třeba se plašit. Hele, Tome, také jsi viděl toho pavouka? Dej ho pryč. Mám z něj strach. Není třeba se bát, Pepi. Pavouci jsou hrozně maličkatí a neublíží ti. Ale neboj se, tatínek ti ho z pokoje vynese. Ten je ale veliký, vidíte? Já radši dojdu pro maminku. Maminko? Ahoj, pane Štíhlonožko. Pepa je trochu statečnější. Líbí se mu v mém domečku pro panenky. Tak co, děti? Prý jste našli malého pavoučka. Odnesu ho z pokoje, abyste si mohli dál hrát. Mami, jmenuje se pan Štíhlonožka. Pan Štíhlonožka je docela veliký, že? Dětem se ten pavouček líbí. Dobrou noc. Tom chce dát pavouka spát. Ne, Tome. Musí se trochu nasvačit. Nechce ležet jenom v posteli. Máš hlad, Štíhlonožko? Dal by si z koláčky? Pepa už se pavouka nebojí. Mami, tati, posaďte se. Teď všichni spolu posvačíme s panem Štíhlonožkou. Kdo si dá čaj? Já prosím. Já prosím. Tome, ty mi hodíš míč a já ho chytím, jo? Tome, chytej. Pro páníčka, Tomík je malý na to, aby ho chytil. To nevadí, Tome. Nechtěli byste se jít s Tomíkem brouzdat do moře?
Tak si navlečte křidelka. Tak a jdeme. Teď vypadáš náramně elegantně, Tome. Teď já. Prima. Teď si můžete jít hrát do vody. Hurá! Není ta voda studená? Je nádherně teplá. No tak dost. Ty jsi to začal, tatínku. Možná už to cákání stačilo. Tati, mně se tady tak líbí. Obě děti mají pláž moc rády, stejně jako ostatní. Pepi, Tomíku, nechtěli byste si hrát s kyblíčkem na písku? Ano, prosím, mami. Tati, můžeme tě zahrabat do písku? No. Prosím, tati. No, tak dobře. Jdeme na to. Pepa s Tomem zahrabávají tatínka do písku. To stačí. Teď potřebuji kladivo a ten hřebík. Ustupte stranou a sledujte mistra při práci. Tatínek se chystá zatlouct do zdi hřebík. Nerozbij zeď, tatínku. Neříkej hlouposti, Pepi. Je to hračka. To se nemělo stát. Tatínek udělal ve stěně velikou díru. Tati, ty jsi tu zeď celou rozbil. Je to jen malá prasklinka. Obrázek ji zakryje. Tak. Já tu prasklinku pořád vidím, tati. Ano, tak ten hřebík vyndám a prasklinku zaplním. Neudělej nepořádek, tati. Haha, nemluv hlouposti, Pepi. Už ho táhnu a... O, tati, teď si tu zeď doopravdy rozbil. Myslíš, že si toho maminka všimne? Ano, myslím, že nejspíš ano. Rychle, Tome. Co to ty děti vyvádějí? Tati, my tě vidíme. Tatínek musí zeď spravit dřív, než se maminka vrátí domů. Cihlu, prosím. Nejprve tatínek zaplní díru cihlami. Tak. Teď musí tatínek přes cihly nahodit omítku. Je to hračka. A nakonec tatínek stěnu vymaluje. Pepa se houpá na houpačce. Mami, houpej mě, prosím. Jsi připravena? Ano, a rozhoupej vysoko. Víš, mami. Tom chce taky na houpačku. Teď je řada na tobě. Drž se pevně. Já ho zhoupnu. Ale houpej opatrně, Pepi. Ano, mami. Drž se pevně, Tome. Jeminkote, Pepa zhoupla Toma vysoko a on nemá výšky rád. Pepi, přece víš, že se Tomík bojí výšek. Omlouvám se, Tomáš. Pojďme si radši hrát na prolézačku. Ahoj, Zuzko. Ahoj, Dani. Ahoj, Pepi. Děláte to úplně špatně. Správně se houpá na pneumatice takhle. Ustupte. Připravit. Pozor. Teď. Uí. Podívejte se na mě. Létám jako pták.
Pepi v té pneumatice uvízla. To není k smíchu. No, ale vypadá to trochu směšně. Musíme tě vytáhnout. Všichni museli přiložit ruku k dílu. Hurá! Moc vám všem děkuju. Maminka s dětmi připravuje v kuchyni oběd. Tatínek stále dělá kliky. Táta si vede moc dobře. Ano, jen doufám, že to nepřežene. Půjdu to zjistit. 14, 15, 16, 17. Tati, ty podvádíš. Máš přece dělat kliky. Oh, v televizi šlo něco zajímavého. Ty ale zlobíš. Třeba by měl tatínek větší úspěch s mým rotopedem. Aha, to vypadá zábavně. Budu moct jet na kole a přitom sledovat televizi. To vůbec nejde, ten rotoped je moc hlučný, neslyším televizi. Ale nějak se do kondice dostat musíš. Už vím, můžu ti půjčit svoje kolo. Ano, a budeš přitom na čerstvém vzduchu. Tatínek se chystá jet na Pepině kole. Tati, tohle jsou šlapky, tohle jsou brzdy a tohle je zvonek. Ano, ano, děkuji ti, Pepi, já vím, ahoj. Je to hračka. Dostat se do kondice není vůbec snadné. A teď se dostanu do kondice bez šlapání, panečku. Tatínek jede velmi rychle. Možná bych měl zpomalit. Ty brzdy pořádně nebrzdí. Pomoc, o pomoc. Tatínek je už pryč pěkně dlouho. Mami, kde ten táta může být? Neboj se, Pepi, tatínek se určitě dobře baví. Co je to za rámus? Pomoc! Co se to tam děje? Co je to tu za hluk? Podívejte se na tu spoušť na podlaze. Někdo tady zakopne a něco si udělá. Někdo už zakopl a něco si udělal. Je mináčku, chudáku tatínku. Tak do toho, děti. Honem to tady pěkně ukličte. Ale mami, my si tu hrajeme s panenkou a s dinosaurem. Až to uklidíte, můžete si hrát dál. Ale to je všechno tomu v nepořádek. Nepovídej opravdu, tak to musí být jedny z Tomových šatů. Ne. Asi je ten nepořádek také trochu můj. Dobře, já pomůžu uklízet Tomovi a maminka pomůže Pepě. A dáme si závody. Holky proti klukům. Dobrý nápad. Uvidíme, kdo to uklidí dřív. Připravit pozor teď. Vyhráváme. Ne, nevyhráváte. Tak, co je tohle? Terýsku, hledala jsem tě. Rychle, Pepi, dej tady ho do košíku s hračkami. Tak, a teď tyhle knížky. Nádhera. Kačenka maluje loutce oči. A teď já. Jasně. Jmenuji se Pepa. Tome, jakou loutku bys chtěl udělat? Dinosaura. Dinosaura? Tomáš jako vždycky říká na všechno dinosaurus. Dobře, tak uděláme dinosaura. Katka dělá Tomovi loutku dinosaura. Musí mít špičaté zuby. Tak, strašidelný dinosaurus. Poběžte, je oběd. Už jdeme. A po obědě si zahrajeme loutkové divadlo. Hurá! Teta udělala k obědu špagety. Ty špagety jsou vynikající. Vždycky jsou nejlepší.
Vy to můžete posoudit, jste bratři. Ve všem jste stejní. Jak to myslíš? Jsme každý úplně jiný. Pepa, Tom a já budeme pořádat loutkové divadlo. Skvěle, pak nás zavolejte. Tak zatím. Loutkové divadlo, no to zní zábavně. Mohu prosím dostat ještě trochu špaget? Já bych si také přidal. Loutkové divadlo už co nevidět začne. Ahoj, jmenuji se Katka. A já jsem Pepa. A dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. No teda, to je moc dobré. Bravo. Já jsem strýček. Ahoj, strýčku. Ahoj, Pepi. Ha. Vypadá jako ty. Udělali mi trochu velké bříško. Trošku to brouzdaliště oživíme. Tatínek nafukuje brouzdaliště. Je to hračka. Pepa drží hadici a maminka pouští vodu. Co je? Kde je ta voda? Pepa s Tomem mají brouzdaliště rádi. Zmrzlina, zmrzlina. Slečna Zaječice je zmrzlinářka. Slečna Zaječice prodává v horkých dnech zmrzlinu. Mami, tati, můžeme si dát s Tomíkem zmrzlinu? No jistě, když je dnes takové hrozné horko. Hurá! Mohl bych také jednu dostat? Zmrzlinu mají rádi všichni. Zdravím, maminko, Pepi, Tome. Zdravím vás. Jakou zmrzlinu si přejete? Mohla bych si dát kornout, prosím? Samozřejmě, Pepi. Děkuji vám. Pro mě a pro tatínka to samé, prosím. A co si bude přát tady mladý pán? Dinosaura. Dinosaura? Ty jsi moula. On totiž říká dinosaurus úplně na všechno. No, úplně náhodou tady mám zrovna jednoho nanuka ve tvaru dinosaura. Dinosaurus. Tome, měl bys to rychle sníst, než to roztaje. Dinosaurus. Tomovi se jeho dinosauří nanuk tolik líbí, že ho nechce sníst. Děkujeme vám. Užívejte sluníčka. Tohle jsou královniny šaty. Jsou také nádherné. Podívej, Pepi, tohle je královnina Zlatá koruna. Jú, to jsou samé krásné věci. Mami, a kde je královnina televize? Tehdy ještě televize nebyla. Co? Nebyla televize? Ale počítače měli, ne? Ne, neměli ani počítače. Pro pána, a co dělali celý den? Mami, kdybych byla královnou, jedla bych tolik dortíků, kolik bych jen chtěla. Pepa si hned představuje, že je královnou. Vynikající. Jelibo ještě něco dalšího, královno? Ano, nějaké koláče, prosím. Zajisté. Tak pojď. Už jdu, tati. Tati, já jsem královna Pepi. Když se mnou mluvíš, musíš se poklonit. Hluboce se omlouvám, vaše královské veličenstvo. A co vy děláte? Jsem váš tatínek. To musí být zajímavé. Ano, je to velice zajímavé. A co je tohle za místnost? Tohle to je místnost s dinosaurem. S dinosaurem? Tome, tohle je místnost s dinosaurem. Dinosaurus. Kde je ten dinosaurus? Je někde tady. Nevidím ho. Musí být hrozně malinkatý. Popravdě, Pepi je hrozně velikánský. Tohle jsou kosti skutečného dinosaura. Dinosaurus.
Jsem princezna Pepa. Musíš se poklonit, když se mnou mluvíš. Zdravím, vaše veličenstvo. Bé. Já jsem sestřička Zuzanka. Otevři pěkně pusu a řekni. Bé. Bé. Nej. Já jsem klaun. Udělej něco legračně. Rebeko, proč jsi převlečená za mrkev? Máme mrkev ráda. Dinosaurus. Strašlivý dinosaurus. Pepa se prohlíží v zrcadle. Zrcadlo, zrcadlo, kdo je na světě nejkrásnější? Přece ty, Pepi. Ahoj, Pepi. Ahoj, já jsem pohádková princezna. Já jsem čarodějnice. Mám kouzelný proutek. Já mám taky kouzelný proutek. Můžu tě proměnit v žábu? A já tě taky proměním v žábu. Dinosaurus. Tomáš se lekl svého vlastního odrazu v zrcadle. Ty jsi hlupáček. Podívej, to je jen tvůj odraz. Děti, nadešel čas rozhodnout, kdo z vás má nejhezčí masku. Potřebujeme rozhodčího. Já! No, protože je Pepa hostitelka, měla by rozhodnout ona. Jsem rozhodčí. Tati, a co mám rozhodnout? Rozhodčí rozhodne, kdo má nejhezčí masku. Už chápu. Pepa se toho ráda ujala. Zuzko, mohla bych si prohlédnout tvoji masku? Jsem sestřička Zuzanka a pomáhám lidem. Výborně, sestřičko Zuzo. A teď Dany. Já jsem pirát. Hromy blesky. Dědečku! Dědečku! Ahoj, Pepi a Tome. Podívejte, co jsem pro vás udělal. Dům na stromě. Dům na stromě pro nás dva. A tyhle záclonky jsou do vašeho domečku. Hurá! Dětem se domeček na stromě moc líbil. Děkujeme ti, babičko. Děkujeme ti, dědečku. Kdo chce jít dovnitř první? Já. Tak tedy běž. Než vlezu do domečku, musím si nejdřív zout ty holínky. Už jsem v našem domečku. Tome, nechceš se jít také podívat dovnitř? Ano, kdo je to? Malé prasátko Tom vás chce navštívit. Může vstoupit? Pokud si zuje své zablácené holínky. Tome, zuj si holínky a můžeš jít Pepu navštívit. Kdo je to? Tomík. Ano, kdo je to? Tady maminka. Vejde se vám tam ještě návštěva? Musíš pronést tajná slova. Pak můžeš dál do domečku. Aha, a jaká jsou ta tajná slova? Musím ti je pošeptat. Ta tajná slova jsou tatínkovo velké bříško. Už rozumím. Řekni ta tajná slova. Tatínkovo velké bříško. Správně, tatínkovo velké bříško. To jsou dost hloupá tajná slova. Jednou, kdysi dávno, v jednom zámku žila malá princezna a říkalo se jí ospalá princezna. Tati, a proč se jí tak říkalo? To se dozvíme později. Byla ta princeznička hezká? Ano, moc hezká. Velmi ráda se pořád zhlížela v zrcadle. Jsem převelice krásná. A kdo všechno ještě v tom zámku žil? Dál byl v zámku malý princ, maminka královna a tatínek král. Správně, ti všichni tam bydleli. A měl ten král veliké bříško? Samozřejmě, že ne, byl moc pěkný, jako já.
A dále, tam také žil velký drak. Dinosaurus. Dinosaurus, o ano, nebyl to drak, byl to dinosaurus. Veliký, hrozný, krvelačný dinosaurus. Pro pána, možná nebyl ten dinosaurus až tak strašlivý, tatínku? Promiň, Tome. Ne, tenhle dinosaurus byl velmi mírný. Živil se spoustou trávy. Tatínku. Promiň, to byl ten dinosaurus. Tati, a proč se té princezně říkalo ospalá princezna? Hned k tomu dojdu. Víte, sluníčko zašlo a pak vyšel měsíc a hvězdy. A všichni začali být velmi ospalí. To bude krásný táborový oheň. A teď ho zapálím. Tady máš zápalky. Hoho, nepotřebujeme zápalky. Tati, jak to chceš bez těch zápalek zapálit? Rozdělám oheň starým způsobem. Budu o sebe třít tyhle dva klacíky. Tatínek se snaží vykřesat jiskru, aby zapálil táborák. Kde máš ten oheň, tati? Už to bude. Hurá! Byla to hračka. A teď si můžeme sníst tu polévku. Aha, poslouchejte zvuky přírody. Co je to, tati? To je cvrkání cvrčků, Pepi. A co je tohle? To je sova. Podívej, tamhle je. Páni! A co je tohle za zvuk? O, to nevím. To je tatínkovo bříško. Kručení v mém bříšku je jeden z nejlepších zvuků přírody. Znamená to, že je čas se najíst. Rajskou polévku mám ráda. To já také. Oh, tohle je další z tatínkových zvuků přírody. Cože? Honem, děti, dostanu. Je čas jít spát. Všichni se tam nevejdeme. Ten stan je moc malý. To bude dobré. Běžte dovnitř. Posuň se dál, maminko. Tati, ty jsi moc veliký, nevejdeš se sem. Nevadí, stejně spím raději venku. Dobrou noc, tatínku. Dobrou noc, tati. Dobrou. Dobrou noc všem. Maminka s dětmi spí ve stanu a tatínek spí venku pod hvězdami. A co hlávkový salát? Já ho mám ráda. Já ne. Tom hlávkový salát rád nemá. Pro pána, snad najdu něco, co má Tomáš rád. A co takhle okurka? Foj. Tom nemá rád okurky ani hlávkový salát a dokonce ani rajčata. Pověz mi, jakou zeleninu máš, Tome, rád? Čokoládový jost. Ty jsi ale trumpera. Čokoládový dort není zelenina. Třeba bude mít Tomáš rád zeleninu, až z ní babička připraví výborný salát. O, čerstvá rajčata, hlavkový salát a okurka. Nejprve je musíme umýt. Pepa s Tomem pomáhají babičce se zeleninou. Možná, že to už bude stačit. Babička udělala z rajčat, hlávkového salátu a okurky salát. Dědečku, zavolej všechny k obědu. Oběd! Babička udělala k obědu pizzu. A tady je salát z dědečkových rajčat, hlávkového salátu a okurky. Jen si všichni berte. Tom sice už svoji pizzu dojedl, ale nemá rád ani rajčata, ani hlávkový salát, ani okurku. Ale Tomášku, tobě ten salát nechutná? Ne. Tome, ochutnej alespoň kousek tohohle krásného rajčátka. Fej. Tome,
Tohle je okurka. Dědeček ji sám vypěstoval na zahrádce. Mami, ozvala se velká rána. To zahřmělo, Pepi. To znamená, že přijde bouřka a bude veliký liják. Rychle běžte dovnitř, než to začne. Hoho, neplašte se. Déšť je ještě hodně daleko. Obloha se začala čím dál víc zatahovat. Přicházela bouře. Pepi, Tome, vzali jste si ze zahrady všechny hračky? Dinosaurus. Dobře, dinosaurus je v bezpečí. Tedy, nechala jsem tedy ho na zahradě, celý se promáčí. Neboj se, Pepi, tatínek ti tedy ho zachrání. Ale pospíš si, tatínku, co nevidět začne pršet. Já se v bouřkách moc dobře vyznám, ještě pršet nebude. Hoho. Jak jsem říkal, ještě chvíli pršet nebude. Chudák tedy, je celý promáčený. Ano, ubohý tedy, pojďme ho usušit. Chudinka tedy. Tak a je to, jsi zase suchý. Čík, a co chudák tatínek, já jsem taky promočený. O, omlouvám se, tatínku, také tě osušíme. Tak a je to, tatínku, jsi úplně suchý. Začíná nám pršet do domečku. Na zemi je čím dál víc vody. Pro pána, co si počneme, tatínku? Žádné strachy. Tatínek došel pro kbelík, aby pršelo do něj. Kde mi plíje? A teď malé poskočení. Petit jeté. Pěkně ladně a jemně. Petit jeté. Ladně a jemně. Petit jeté. Jemně a ladně. Takový balet je ohromně zábavný. Ruce vzhůru. Představte si, že jste překrásné labutě. A jaký zvuk podle vás asi takové labutě vydávají? Bé. Ne. Oh. Bé, bé, bé. Jemně a ladně. Pepě se ten tanec moc líbí a dětem také. Mami, mami, tančili jsme jako labutě. Pepa si vedla moc dobře. Tančila jsem s lehkostí a ladností. To muselo být hezké. Chceš vidět, jak jsem to dělala, mami? Nejdříve pojedeme domů a pak nám všem ukážeš, jak si to dělala. Naschledanou. Mami, můžu už vstát? Pan doktor řekl, že musíš zůstat chvíli v posteli, Pepi. Ale to je hrozná nuda. Ale řekl, že ti může přijít návštěva. Může přijít ovečka Zuzanka? Ovečka Zuzka je Pepina nejlepší kamarádka. Zavolám její mamince. Bé, zdravím vás. Mohla by Pepa mluvit se Zuzkou, prosím? Ahoj, Zuzo. Bé, ahoj, Pepi. Není mi moc dobře. Mám po obličeji červené skvrnky. Byl u tebe doktor? Ano, před chvílí odešel. Říkal, že to není moc dobré a že jsem moc statečná. Takže jsi skutečně nemocná? Ano, ano, skutečně. Musím zůstat v posteli. Pan doktor mi dal medicínu, která chutnala opravdu strašidelně. Přijdu tě navštívit. Bé, vezmu si uniformu zdravotní sestřičky.
Ovečka Zuzanka přišla Pepi navštívit a oblékla se jako zdravotní sestřička. Pes Dany a zajíc Rebeka přišli také na návštěvu. Ahoj, ahoj Pepi. Ahoj. Jak se cítíš? Není mi moc dobře, Zuzko. Musím zůstat v posteli. Můžeme ti nějak pomoct? Mohli byste mi udělat džus, prosím? Dobře. Jak se zdá, Pepa si to docela užívá. Děkuji ti, Zuzanko. Už se cítíš lépe? Trošinku. Dany! Zeptej se maminky, jestli si můžu dát trochu zmrzliny. A Rebeko, mohla bys mi přinést ze zahrady pár květí? Pověš, Tome, pověš! Pepa s Tomášem dělají do sněhu stopy. Ty stopy ve sněhu se jim hrozně líbí. Je, Mináčku. To není k smíchu. Tomíku, pojďme se koulovat. Pepa udělala sněhovou kouli. Se sněhem je báječná zábava. Tome, poběž zpátky, ty prasátku. Je, Mináčku, možná začala být hra až moc tvrdá. Promiň, Tomášku. Mám nápad, postavíme sněhuláka. A tak děti staví sněhuláka. Nejprve udělají tělo. Tak a tohle bude tělíčko sněhuláka. Tohle bude hlava sněhuláka. Musíme udělat ruce, oči a pusu. Najít. Tady je mapa pokladu. A ty si nasaď můj pirátský klobouk. Ahoj, kapitáne Tome. Ta mapa je trochu složitá. Tati, pomůžeš nám s ní? Samozřejmě, Pepi, já se v mapách vyznám. Tahle je ale opravdu složitá. Ale, tatínku, vždyť tu mapu držíš vzhůru nohama. Myslel jsem si to. Já už vím, tenhle červený křížek ukazuje, kde je poklad. Ale kde jsou na zahradě tyhle dvě jabloně? To nevím. Chcete poradit? Ano, prosím. První vodítko najdete v láhvi, ale kde je ta láhev? Já už ji vidím! Pepa našla první vodítko. Vzkaz v láhvi. Podívejte se všichni, tady je ta láhev. Výborně, Pepi. Podíváme se, co je tam napsáno. O, je to vzkaz od piráta. Mami, mohla bys nám to přečíst? Ten pirát má ale hrozný rukopis. Ten pirátský rukopis je perfektní. Ne, já to nemůžu rozluštit. Ten pirát jasně napsal, jděte po šipkách. Jděte po šipkách? Tomík našel druhé vodítko, značky ve tvaru šipek. Podívejte, ukazují tímhle směrem. Děti spěchají po šipkách. Je, podívej, Tome, klíč. Pepa našla další vodítko, klíč. Výborně, Pepi. Teď už jen stačí najít truhlu s pokladem a odemknout ji. Mám ráda naše auto. Haha, a naše auto nás má také rádo, viď, že ano. Pro pána,
Ale co pak je? To auto nemá moc dobrý zvuk. Co se děje, tati? To já nevím. Zavezeme auto do opravny. Tam ho spraví. To je dobrý nápad, maminko. Opravnu aut vede pes Burác. V autech se výborně vyzná. Pro pánička, to vaše auto nemá dobrý zvuk. Myslíte, že byste ho mohl spravit? Ano, ale bude to trvat celý den. Chtěli jsme si vyjet v našem autě na projížďku. Žádné strachy, můžete si zatím půjčit tohle nové auto. Moc vám děkujem. Chcete stáhnout střechu? Ano, prosím. Stačí jen zmáčknout tento červený knoflík. To je ale chytré autíčko. Než se vrátíte, bude vaše auto spravené. Děkujeme za pomoc. Naschledanou. Sbohem. Naschledanou. Naschledanou. Všem se to nové modré auto moc líbilo. V tomhle autě je spousta knoflíků. A k čemu je tenhle zelený knoflík, tati? Zkusíme to. To jsou kouzelná okna. Tati, stáhni ta kouzelná okna dolů. A k čemu je tady ten modrý knoflík? To nevím, zkusíme to. Když si dáš ten zoubek dnes večer pod polštář, tak přijde. A zoubek si vezme a na jeho místě zanechá zářivou minci. Až vyrostu, bude ze mě zoubečková víla. A co bys chtěl, aby bylo s tebe, Tome? Dinosaurus. Dinosaurus. Rychle, Tome, je čas jít spát. Nechceme přece propást tu zoubečkovou vílu. Děti si předtím, než jdou do postele, vyčistí zuby. Pepi, co to provádíš? Čistím si svůj zoubek pro zoubečkovou vílu, aby byl krásně čistý. Pepa se nemůže dočkat, až půjde spát. Dala pod polštář svůj zoubek pro zoubečkovou vílu. Dobrou noc, Pepi a Tome. Dobrou noc, mami. Dobrou noc, tati. Dobrou noc, vy moje malá prasátka. Tome, já spát nebudu. Víš co, zůstaneme celou noc vzhůru a počkáme na vílu. Ta víla má nějaké zpoždění. No. Zoubečkové víle to někdy trvá dlouho, než přijde. Kde ta víla jenom je? Co je to za hluk? Není to snad ta víla? Tome, neslyšíš nic? Tome! Ten hluk to byl Tom. Je tak unavený, že tvrdě usnul. No, víš, řekl bych, že 3 svíčky budou stačit. Maminčin narozeninový dort je hotový. Hurá! Teď ještě udělat výzdobu v obývacím pokoji. Ahoj, mami. A tady jste. Už jsem se začínala trochu nudit. Mami, nechtěla by ses projít na zahradě? A mám snad na vybranou? Ne. Sbohem, mami. Hezky se projdi, my tě zavoláme, až budeš moct jít zpátky. Úplně jsem zapomněla, jak náročné je mít narozeniny. Tatínek s dětmi zdobí obývací pokoj. Je to zábavné. Na oslavu maminčiných narozenin právě přijeli babička s dědečkem. Všechno nejlepší, maminko. Ty nepůjdeš dovnitř? Já dovnitř nemůžu, tatínek s dětmi mi tam připravují něco tajného k narozeninám. To je hezké. Tak zatím.
Ahoj. Mami, chceš už se podívat dovnitř? Moc ráda. Zavři oči. Měj je stále zavřené, mami. Jedna, dvě, tři. Otevři oči. Hodně štěstí a zdraví, maminko. To je ale krásné překvapení. Svoukni svíčky a něco si přej. Mami, rozbal si dárek. Uhádneš, co to je? Ne, nemám ani zdání. Otevři to a podívej se. Oh, to jsou překrásné šaty. Wow. Slečna zaječice namalovala kamarády jako tygříky. A je to hotové, Zuzko? Teď vypadáš jako tygr. Děkuji, slečna zaječice. Jú, ty máš ale hezký obličej, Zuzko. Jsi kočička? Ne, jsem tygr. Pepi, chtěla bys se také nechat namalovat? Ano, prosím. Mohla bych být jako slon? Jejda, vůbec nevím, jak slona udělat, ale umím dělat tygry. Dobře, tak tygra, prosím. Tak a je to, Pepi, teď je z tebe tygřík. Já jsem tygřík. Tome, a co bys chtěl být ty? Dinosaurus. Dinosaurus? A co místo toho tygr? Ty já umím výborně. Já jsem tygr. Já také. Tygři ale nedělají hav-hav. Jak to můžeš vědět? Protože tygři jsou větší kočky. Miau. A já jsem kočka. Máňo, mohla bys nás tedy naučit, jak se chová tygr? Jasně. Tygři se velice pomalu plíží a pak skočí. Tygři rádi sami sebe olizují. A tím se míjí. Ale co je nejlepší, když jsou spokojení, předou. Ahoj, děti. Pro pána. Z vás ze všech jsou tygři. A já je učím, jak se chová správný tygr. A co budete dělat tygříci teď? Dinosaura. Přesně tak. Musíme najít ten balónek s dinosaurem. Všem vám koupíme balónky. Nedám! Pepa to už trochu přehání. Pepi, že ty si Toma zlobila? Ani ne, mami. Učila jsem ho, jak se má chytat míč. Opravdu? Znám jednu hru, při které se to naučí. Jmenuje se Čuník uprostřed. Vezmi míč a postav se tamhle a ty zůstaneš stát tady. Dobře, musíte si ten míč házet a já se ho budu snažit chytit. Já jsem Čuník uprostřed. Maminka je Čuník uprostřed. Chytej, Tome. O, nechytila jsem. Tomík míč chytil. Sláva! Výborně. A teď házíš míč Pepě. Zkus to znovu. O, ještě jednou. Ale Tomáš nedokázal míč přes maminku přehodit. Dělej, Tomíku, hoď mi ten míč. Ty jsi podvodník. Tohle já dokážu taky. Pepa chtěla napodobit Toma, ale byla moc velká a taky to nešlo. Mám míč. Pepi, teď je řada na tobě. Tome, chytej. Hurá! Chytla jsem ho. Tome, teď si Čuník ty. Pozor, házím. Pozor, chytej, Tome. Mami, můžeme si zahrát na počítači hru Veselé kuřátko? Zahrajeme si Veselé kuřátko později. Teď potřebuji pracovat. Mami, můžu ti pomoct?
A ne, Pepi, na počítač nesmíš sahat. Tomáši, ty také nesmíš sahat na počítač. Pozor, Tome, přesně tohle nesmíš dělat. Pepi, přestaň. Promiň, mami, jen jsem ukazovala Tomovi, co se nesmí dělat. Je mináčku, počítač se asi rozbil. Tatínku! Tatínku! Co pak je, maminko? Tatínku, uměl bys spravit počítač? Já zatím dovařím oběd, než ho opravíš. Tak dobře, maminko, ale na tyhle věci já moc nejsem. O, děkuji ti, tatínku. Tatínek se tedy pustil do spravování. Možná, kdybych to jenom vypnul a pak to zase zapnul. Tatínek počítač spravil. Hurá, tati! Ano, jsem na tyto věci tak trochu odborník. Tati, můžeme si zahrát tu počítačovou hru Veselé kuřátko? Měli byste se zeptat maminky. Maminka řekla, že si to můžeme zahrát později. Pak je to v pořádku. Ale nevím, kde je to správné CDčko. Ve školce se o děti stará paní Gazela. Ahoj. Tohle je můj bratříček Tomík. Vítám tě, Tome. Ne. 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 Chtěla bych mít bratříčka jako ty. Opravdu? Ahoj, já jsem pejsek Dany. Tohle je dinosaurus. Je to jen hračka dinosaura. Dinosaurus. Nádhera. Dinosaurus. Dinosaurus. Je, ten ale nahání hrůzu. Tvůj bráška je prýma. Ano, Tom je můj bratříček. A je to správný kluk. Pepa byla na svého bratříčka pyšná. Co kdybychom Tomovi ukázali, jak umíme malovat? Tomíkovi kreslení moc nejde. No tak mu s tím pomůžeš, Pepo. Ano, já malovat umím. Ukážu mu, jak se maluje květina. Tome, dnes tě naučím, jak namalovat hezkou květinu. Nejprve namaluješ veliký kruh. Ne, Tome, to není správná barva. Pak namaluješ okvětní lístky. Máš to špatně, takový tvar nemají. Teď namaluješ stonek a lístky. Nádhera. Pepa a Zuzka si spolu hrozně rádi hrají. A Tomáš také. Ne, Tome, tahle hra je jen pro velké holčičky. Jdi si hrát s vlastními hračkami. Zdá se, že si Pepa se Zuzkou chtějí hrát sami. Jsem pohádková princeznička. Máchnu svojí kouzelnou hůlkou a proměním tě v žábu. Ale Tomáš si nerad hraje sám. Chce si také hrát s děvčaty. Ne, Tomíku. Já si teď hraju se Zuzkou. Musíš si jít hrát někam jinam. Ale Tom si chce hrát s nimi. Cítí se trochu opuštěně. Tomášku, potřebuju, abys mi pomohl. Dělám čokoládové koláčky. Někdo mi musí umýt mísu.
Tomík rád pomáhá mamince péct koláče. Ale ještě radši si hraje s Pepy. Jsem zdravotní sestřička. A já jsem pan doktor. Ale kdo potom bude pacient? Tomášku! Pepa se Zuzkou mají oblíbenou hru na doktora.